Tak a tady jedeme na Golden Gate Bridge, protože tam potřebujeme, ne, protože by nám to jako přišlo cool, i když je to cool asi. A tady je, ale ne, až na konci ta mítnice, tady jsou mítnice, které snímají značky. A do 48 hodin se to potom dá zaplatit, jinak pošlou fakturu, on stojí nějaké 4 dolary nebo co. A tady je spousta turistů. Tam někde je San Francisco, jsme tam včera byli, ale dneska je v takové moze, včera to bylo hezčí. No a tady je most. A to je vlastně všecko, no. Člověk projede kilometrový most. To končí. Tam je teda San Francisco znova někde, ne, to asi není vidět. No. Není, to radši most bude lepší. Tady, here. Pilíř jedna. A celé je to teda 3+3 pruhy, je tady docela brutální provoz, tak jsme se včera trošku i divili. A já jsem si počítal, kolik dolarů asi vydělají na každém tom autě. A teď by možná mohlo být vidět už něco? Ne. Dneska není v Plze. Dneska není v Plze, no. Včera to bylo celé mlha. Což tady je asi docela normální, ale dneska je to hezčí. No a zatím by měl být nějaký kopec s vyhlídkou. Tak uvidíme. Je docela dlouhý. A že by tady někdo ten most natíral, to jsem nějak neviděl včera. Byly tam jakési natěračské nesmysly, ale nevypadalo to, že by to jako používali. Takže třeba se zrovna akorát nenatíral, těžko říct. Tak a to je všechno.